Dobrý den, přináším vám další shrnutí celosvětového vývoje kybernetických hrozeb. Tentokrát za období od prosince 2022 do května 2023. Asset Threat Report T1 2023 shrnuje klíčové statistiky z detekčních systémů a důležitá zjištění bezpečnostních expertů z laboratoří Asset po celém světě. Nově report namísto podrobného popisu všech změn údajů v rámci každé kategorie detekcí poskytuje také podrobnější analýzy významných zjištění a změn v trendech. Další změnu představuje frekvence zveřejňování reportu, kdy jsme přešli z čtyřměsíční frekvence na pololetní vydávání. Nejnovější report poukazuje na pozoruhodnou přizpůsobivost kyberzločinců, kteří obrátili svoji pozornost na zneužívání zranitelností, získávání neoprávněného přístupu, kompromitaci citlivých informací nebo na online podvody. Česko nebylo výjimkou. Naše data ukazují nárůst phishingových útoků a také podvodů spojených s falešnými investicemi. V první polovině roku 2023 tvořily e-mailové phishingové kampaně v České republice přes 40% phishingových útoků. Těsně za nimi byly útoky na kryptoměny, které jsme zaznamenali ve více než třetině případů. České republice se nevyhnula ani kampaň botnetu Emotet. Data ale naznačují, že botnet získala jiná, pravděpodobně méně sofistikovaná útočná skupina. Útočníci se totiž téměř ve třetině případů pokusili zaútočit přes VBA Makra, která jsou ve výchozím nastavení Microsoft Office pro dokumenty z internetu zakázaná. Přísnější bezpečnostní zásady zavedené Microsoftem také donutily útočné skupiny ke změně strategie. Ze škodlivých maker přešly na kompromitované soubory OneNote. Při prvním zjištění v prosinci 2022 představovaly soubory OneNote jako vektory útoku pouze několik stovek detekcí. V porovnání s tím od konce ledna do května 2023 počet těchto útoků dramaticky vzrostl na celkem téměř 90 000 detekcí. Jedním z dalších nových testovaných přístupů kyberútočníků se staly útoky hrubou silou na Microsoft SQL servery, kde útoky v první polovině roku 2023 nabraly na intenzitě a vzrostly o 85%. Detekce ransomwareu mezi druhou polovinou roku 2022 a první polovinou roku 2023 vzrostly o více než 10%. Útočníci podle dostupných zjištění stále častěji znovu používali dříve uniklý zdrojový kód k vytvoření nových variant ransomwareu. Uniklé zdrojové kódy rodin ransomwareu, jako jsou Babic, Logbit a Conti, umožňují zapojení do ransomwareových aktivit také amatérským útočníkům. Zároveň ale bezpečnostním expertům umožňují díky získaným údajům a nastavením vhodných detekčních pravidel pokrýt širší škálu variant ransomwareu. Analytici společnosti Asset zaznamenali alarmující nárůst počtu podvodných aplikací pro půjčky na platformě Android. Tyto podvodné aplikace jsou propagovány na sociálních sítích prostřednictvím SMS zpráv nabízejících osobní půjčky. K dispozici ke stažení jsou na konkrétních podvodných webech, ale i v obchodech třetích stran a na Google Play. Dokážou totiž nejen uvádět uživatele v omyl, ale také obcházet zásady Google Play. Přetrvávají aktivity kyberzločinců spojené s kryptoměnami. Krádeže kryptoměn i jejich nelegální těžba jsou stále součástí běžných typů malwareu. Mezi nejznámější patří Redline Stealer, agent Tesla a Raccoon Stealer, které jsou schopné kryptokrást, zatímco například trojský kuň Farade dokáže na napadeném počítači kryptoměny těžit. Jedná se o velké rodiny malwareu s počty detekcí v řádech statisíců. Kryptoměny ale nejsou jejich hlavním cílem, mají daleko širší dosah. I když kryptoměnový crimeware je stále rozšířenější, aktivita kyberútočníků se soustředí zejména na různé kryptoskemy a phishing. Na scénu se vrátila také sextorze v podobě podvodných e-mailů. Počet jejich detekcí se celosvětově zvýšil o více než 200%. Jde o vydírání, kdy útočníci pošlou oběti e-mail s tvrzením, že na jejím počítači nainstalovali malware, který jim umožňuje shromažďovat data sexuální povahy. Takové tvrzení mohou uživatelé s jistotou ignorovat, protože se jedná o planou hrozbu. V závěru reportu najdete přehled studií bezpečnostních expertů z laboratoří Asset. Nezapomeňte si stáhnout plnou verzi reportu hrozeb na webu www.vlivsecurity.com. Děkuji vám za pozornost, zůstaňte v bezpečí a těším se na shledanou u dalšího reportu. Asset. Digital Security. Progress. Protected.